kousek z internetového obchodu bezednamiska.cz. Dnešním díle našeho videoseriálu si budeme povídat o interaktivních hračkách pro kočky. Dneska to tady vypadá trošku jako v teleshoppingu, máme tady produktů víc. Představíme si celou řadu interaktivních hraček Cat It Sense od německé firmy Hagen. Kočky sice většinu dne prospí, dokonce něco přes 20 hodin, ale v tom bdělém čase mají poměrně vysokou potřebu si hrát. Kočka je dokonce jediný zástupce zvířecí říše, který loví pro zábavu a i dobře najedená kočka čas od času loví něčího ptáka jenom proto, aby si s ním pohrála. Kočky, které se pohybují venku, si nějaký zdroj zábavy najdou, ale kočkám v domácnosti je docela dobré ho poskytnout, protože jinak si kočka může hledat zdroj zábavy i tam, kde se nám to nemusí úplně líbit. Série Cat It Sense má 5 součástí. Jakýmsi základem sestavy je koulodráha. Ta koulodráha v podstatě spočívá v tom, že v ní kočka prohání světelkující míček, který z ní nemůže vyndat, ale může ho posunovat z jedné strany na druhou. A ta koulodráha je sestavitelná do různých tvarů, do kterých potom můžeme umisťovat další součásti té sestavy. To znamená, vytvoříme jakýsi kompaktní celek. Dobrá sestava pro kočky samozřejmě nesmí vynechat ani škrabadlo. Pochopitelně škrabadlo musí mít vyměnitelné náplně. Kočka ocení i masážní centrum, které dokonce obsahuje i stimulátor dásní. Vidíme, že v Hagenu mysleli opravdu na všechno. Hodně zajímavým prvkem je bludiště sídlem. To je tahle ta součást. Je to jakýsi hravý dávkovač na granule, ve kterém si kočka musí granule posunout do otvorů, tak aby vypadly dole na misku. Kočce to může evokovat hru s kořistí a zároveň to u ní povzbuzuje chuť k jídlu a uspokojuje její potřebu hry. A na závěr opravdová pecka, živý trávník do interiéru. Kočka si s ním může hrát, drbat se i trávu ujídat, pokud má zrovna potřebu se čistit. Takže si trávník vybalíme, budeme postupovat přesně podle návodu. Už dopředu vám můžu prozradit, že budete potřebovat zhruba 0,125 litru vlažné vody. Je to, co jsme našli v krabičce, poměrně praktická podložka, která samozřejmě jednak zabrání nějakému špinění okolo trávníku a jednak pochopitelně zabrání i jeho posuvu. Substrát, ve kterém poroste tráva, trávní semínka, podložka a nádoba na samotný trávník. Tady vidíte, že nahoře tráva poroste přes sítko, což je důležité, protože kočka nemůže se dostat k substrátu a dostane se jenom k čisté trávě. Samotná příprava trávníku je velmi jednoduchá. Opravdu se to neposunuje, kočka bude mít stabilní základnu. Tady nám vyroste čerstvá tráva. Ta tráva by nám měla vyrůst zhruba za 1 až 2 týdny, takže my si počkáme, až se to stane a sejdeme se tady na vzrostlém pažitu. Sešli jsme se druhý týden po zasazení trávy. Tráva byla poměrně vzrostlá už za týden, my jsme bohužel nenašli čas, takže tohle je 2týdenní úroda. Ta tráva má samozřejmě nějakým způsobem omezenou životnost, ale potom se dá samozřejmě dokoupit náhradní substrát, semena, eventuálně si můžete v podstatě dosypat semena jakéhokoliv jiného trávníku. Nicméně životnost té trávy bude určitě několik týdnů. No a zkusíme si postavit sestavu interaktivních hraček, včetně živého trávníku a ukážeme vám, jak na to bude reagovat náš testovací kocour.